Zatímco s před rokem jsem se s vámi z téměř ideálního místa podělil o to, jak začít s meditací, dnes se situace otočila skoro 180 stupňů a při této příležitosti jsem se s vámi chtěl podělit právě o tady ty největší nepříjemnosti nebo ty komplikace při té vaší meditaci, hlavně které vás čekají takhle na tom začátku. Pojďme začít vůbec s tím, co je to meditace, nebo co je účelem meditace. Pro mě je meditace nástroj, který nás má dostat do nějakého stavu. Po případě nás může přeladit na vyšší frekvenci, nebo propojit třeba s tou vyšší silou. K tomu, abychom se naladili na vyšší frekvenci, nám pomůže zejména naše prostředí, na to, co je kolem nás a co nás obklopuje. Bohužel v dnešní době je docela těžké najít to ideální prostředí, pokud nebydlíme někde na samotě u lesa nebo někde v přírodě. Kvůli tomu se můžeme potkat s tím hlavním problémem, a to je ten, že nám tady vlastně chybí to ideální prostředí, nebo aspoň to optimální nebo vhodné prostředí pro meditaci. Když to porovnáme třeba s asijskou kulturou nebo s asijskýma domácnostma, tak já, když jsem cestoval Indii a navštívil jsem, nebo jsem spal u několika různých rodin, tak jsem si mohl všimnout, že většina z těch domácností, ač byly větší, nebo menší, nebo bohatší, nebo chudší, tak všichni měli doma určité prostředí, které bylo určené jednomu účelu. A ten účel byl, aby tam mohli meditovat, anebo se oddávat tomu Bohu, kterému věří. Nejsou to ale jenom Indové. Můžeme to najít i ve Vietnamu a spoustě dalších asijských zemí, kde vlastně ta domácnost má tady to prostředí, které má specifický účel k tomu, aby tam mohla vždycky vzdát hold, meditovat a nebo se oddávat Bohu. V našich domácnostech, našich českých, typických, tady to prostředí většinou chybí. Pokud děláme na jednom místě vlastně takhle více činností, tak naše hlava sama má vlastně problém přepínat z té jedné aktivity na tu druhou. Vlastně neví, kdy má být v tom stavu toho uvolnění a kdy má být v tom stavu stresu. Samozřejmě cíl by měl být to, aby jsme byli pořád v tom stavu uvolnění, ale když pracujeme třeba za tím počítačem celý den, tak je to opravdu náročné. Většinou ta pozornost z toho našeho vnitřku, toho těla, přijde někam pryč a vlastně děláme nevědomé činnosti a tím pádem se dostáváme do toho stresu. A jak jsme vlastně takhle v tom stejném místě zvyklí na ten stres, tak je potom ohromně náročné přepnout z ničeho nic do toho stavu toho harmonického, toho meditačního, toho uklidňujícího. Je tady něco, co nám může pomoci, abychom přepínali z toho jednoho stavu do toho druhého stavu? Určitě je. A příklad bych si vzal opět tady z těch východních kultur, které mají doma nebo v tom prostoru, kde žijí, určité místo nebo nějakou svatyni. Místo, které přizpůsobilo vlastně tady té činnosti. Nemusíme tam mít toho našeho Boha, protože my se třeba nebudeme modlit k Bohu, budeme chtít jenom meditovat. Ale prostě nějak si vymezit jenom to prostředí, kde nebudeme dělat víc aktivit. Nebude toto prostředí, kde pracujeme. Nebude toto prostředí, kde spíme. Nebo kde cvičíme. Ale bude to jenom to prostředí, kde meditujeme. Pokud si vytvoříme takhle nějaké to prostředí, tak pokud tam budeme pravidelně meditovat, tak to prostředí naplníme tou pozitivní energií, tou uklidňující energií. A už jenom tím, že vlastně se vždycky dostaneme na to místo, že se tam sedneme do toho meditačního posedu, tak nám daleko víc pomůže tedy vlastně při té naší meditaci. Další hlavní problém spojený s tou meditací je určitě vlastně ta energie, co je kolem nás. A jak už jsem řekl, meditace je vlastně určité naladění na nějakou frekvenci nebo nějakou jinou energii. A vlastně když meditujeme, nebo když jsme v tom meditativním stavu, tak dokážeme vnímat víc tu energii kolem nás a ta energie kolem nás určitě ladí. Tak jako my ladíme ji, tak se nějak vzájemně ladíme společně. A meditace je pro mě třeba nějaké naladění na přírodu. Takže určitě tady to naladění je jednodušší, když jsme někde v přírodě, protože už jenom ten pobyt v té přírodě nás automaticky ladí na tu harmonickou frekvenci a na ten klidný stav. Takže už se dostáváme přirozeně do toho meditativního stavu. Jak to ale vypadá takhle, když jsme někde v paneláku, třeba jak už jsem říkal, panelák je asi jedno z nejhorších prostředí. V paneláku nemáme ty organické věci, jako nějaké ty stromy, keře nebo ptáky, ale většinou nás obklopuje nějaký beton nebo nějaké anorganické látky. Nejenom to, že nás tady obklopuje ten neživý materiál, ale ještě tady máme ten umělý nebo elektrický materiál, ty technologie dnešní doby. V každé běžné domácnosti, už třeba i u starších lidí, je normální, že každý z nás má třeba mobilní telefony, máme televize, máme rádia, můžeme mít nějaké chytré zařízení, potom máme Wi-Fi směrovače nebo nějakou bezdrátovou myš. A prostě v každé domácnosti může být třeba 20 nebo 30 tady těch zařízení, co vysílá určitý nějaký signál na určité frekvenci. A vlastně, jak jsme v té domácnosti, kde tady lítají ty frekvence, tak to na nás má taky určitý vliv. Třeba to, jestli to má vliv na naše zdraví, to ještě nebylo úplně vědecky podložené. Chybí tady nějaký ten další výzkum, jestli nás to nějak ovlivňuje zdravotně, jestli to vede k nějakým nemocem. Ale já jsem si určitě jistý, že tady ty vlastně vlny, tady ten elektrický smog, co tady máme, ovlivňuje určitě to naše naladění. Jak říkám, vlastně cíl té meditace je naladit se na tu frekvenci té přírody, na tu harmonii té přírody. No a teď si vlastně jsme v tom prostředí toho třeba panelovém prostředí, kde kolem sebe máme samý panel nebo beton a mezi tím máme tady ty elektronická zařízení, která vysílají pořád ty vlny. A ty vlny, jak tady všude někde mezi náma lítají, tak nás taky nějak určitě ladí do nějakého jiného stavu. A třeba můžu cítit, tak když jsem v paneláku, že automaticky přijdu do toho stresového stavu, že jsem, i když prostě nechci cítit ten stres, jsem si toho vědomý, tak ho cítím. Je to taková přirozenost a vlastně to vytváří to naše prostředí automaticky vlastně. Ty neživé věci kolem nás plus tady ty elektronická zařízení. Tady existuje taky řešení, jak se z tohohle stavu vlastně dostat. A to je to, třeba jít do přírody. Vlastně, když půjdeme někam ven už jenom do parku, tak tam bude určitě méně tady těch zařízení vysílající nějaký ten signál a bude tam určitě víc těch živých prvků, třeba tráva nebo nějaký keře nebo stromy. Ale bacha, to jít ven nám sice může pomoct tady z toho problému, ale venku nás zase čekají jiný problémy. Samozřejmě, jak vidíte, tohle není ukázkový příklad přírody, ale někteří z nás, kdo jsou uzavřeni někde ve městě, si nemůžou moc vybírat. A i kdybyste žili někde na samotě u lesa, tak začátečníkům se nedoporučuje meditovat venku. A je k tomu jednoduchý důvod. A ten je ten, že doma si vždycky můžete vytvořit ten svůj vlastní mír, to své místo plné klidu, kde vás nic nebude obtěžovat, pokud nemáte zrovna malé děti nebo něco takového. Venku jste odkázaný na to, co se děje kolem vás, na ty externí faktory. A těch externích faktorů je spousta. Ať už je to vítr, nebo nějaká vůně, nebo ptáci, nebo brouci. A nebo případně, když jste někde ve městě v parku, tak kolem vás bude spousta lidí. Takže pokud můžete, určitě si zkuste toto místo pro meditaci vytvořit nejdřív doma a potom, až získáte nějaké zkušenosti, zkuste třeba zajít ven. Po případě, pokud žijete někde na samotě u lesa, tam to nemusíte moc řešit, tam prostě stačí být v tom přítomném okamžiku, bez těch technologií. A to už je vlastně meditace sama o sobě. Tak se mějte a zase někdy příště. Ahoj.